dokáže zaměstnanec splnit nastavené výkonnostní cíle. Čtyřdenní pracovní týden byl v Citfinu zařazen jako jeden z benefitů pro zaměstnance obchodu, dealingu a call centra. V Německu jsou ale o krok dál. Zkouší tam zavést čtyřdenní pracovní dobu všude a pro všechny. Zatím jen na dobrovolné bázi zaměstnavatelů. Pokud se ale systém osvědčí, mohlo by se z toho stát standard. Vyžaduje to i organizační změny uvnitř společností, produktivity práce, zavedení třeba automatizace, aby ten výkon lidí zůstal stejný, ale oni mohli mít více volna. V Česku si zatím oficiálně neumí nikdo nic podobného představit. Vláda neuvažuje ani o testování zkráceného pracovního týdne. Těžili by z něj prý hlavně zaměstnanci v kancelářích. Chodili bychom určitě víc nadšený do práce. Někde už to přece funguje a normálně prý jako vykazují lepší pracovní nasazení. Pokud ta produktivita práce se zvětší a někdo ji dokáže zvýšit, tak prostě je to možné. Pro mnoho profesí by čtyřdenní pracovní týden zůstal nedosažitelný. Například stavební firmy by pro jeho zavedení potřebovaly mnohem víc zaměstnanců. V Německu zaměstnanci dostávají i při zkráceném pracovním týdnu 100% platu. V Česku některé firmy jako benefit nabízejí zkrácený pracovní týden výměnou za nižší mzdu. Martin Kočárek, Televize Nova. Televizní noviny ještě nekončí, zůstaňte s námi a dozvíte se víc. Česku opět hrozí stávka ve školství. Ředitelům se nelíbí rozpočet na regionální školství, prý obsahuje škrty, které nečekali.